Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Dobrá, ej! Čau! Je tu opět Doktom, je tady, protože jsme točili prostě video k němu na kanál. Podíváme se na věc, kterou si mi doporučil ty. A to je Sofia Skalkos. Samozřejmě my známe Sofii Skalkos, vy, mý drazí fanoušci, znáte Sofii Skalkos. Všichni ale známe Sofii Skalkos. Přesně tak, ale mě Doktom doporučil jednu úžasnou věc, podívat se jak na její YouTube videa, tak na její TikTok. Ani nechápu, proč jsem to vlastně neudělal, kurva, když jsem na ní udělal třeba 6 videí. Taky to nechápu, jakože ten její TikTok se mi na, jako zobrazil jen tak na random, tak jsem jako právě koukal tady na ten její TikTok. A to je úplně něco jiného, to není Sofie, mám pocit ani. No ne, hele, tady toto vypadá fané. Proč ta Sofie nedělá videa z tohohle cestování? To by reálně bylo dobrý. To by bylo skvělý, kámo, lidi, ona reálně žije takový ten dream life z filmu, co chce žít každá holka. Ano. Víš, kámo, tam byly její kamarádky, road trip, všechno, no, palmy, moře, všechno, a ona pak, kámo, dělá, co je v krabici. Já mám pocit, že na YouTube má právě nad ní kontrolu tu má, ta máma její, protože... Já se nevím, to musím si pak loupe. Kámo, hlavně, když se na to podíváš, tak ona, ta její máma, si většinou ty videa i uvádí, ty vole, víš co, že ty je takový... Jo, aha. Kolik je Sofie? 15? No. Vidíš, to je prostě prdel. No jasný. Tohle, kdybych viděl jako vlog, třeba z 10 minutový, tak si říkám cool, takže je fakt live. Pustíme něco dalšího. A ona nedělá nějaký jako vlogy? Nebo... Ne, vůbec. Jsme na místě, room tour a moje after. Co to je? Co je after beach rutina? Je tady nějaký světlo. Pojď na ničem. Tady sedí babička, ale tady to není v ceně. Já nevěřím, že jí 15. Jak je to? Jak to? Jakože si myslíš, že je víc nebo mí? No ona jako třeba vypadá, jako, sorry jo, ona vypadá, že je třeba tak 20. Jako, ne, já bych fakt netypl 15. To bych asi neřekl. Ty bys typl 15? Já nevím, vypadá prostě jak malá holka furt, víš co, vole, nevím, neřekl bych jí, že je 20. Jo, asi máš pravdu. Jako nevím, jestli jsem myslel tuhle, vole. A já, babičko, vypadáte na 20. Nikdo není vylítal? Jsem nejvíc normální. Jo, je to děcko furt. Bože, to je tak divný. Tady mluvím do telefonu. Ty krávo. Rutinu. Ne asi. Přišlo jídlo. No babičko, já jsem něco zafilmovala. Protože mám pocit, že kámo, mi to hrozně připomíná videa Ondry Vlčka s tou jeho mámou. Mě to připomíná home videa, co natáčíš s rodinou. Je to dobrý, mami? Ne! Dobré ráno, je 9. Kde se tam vzala? Proč? Neberí práci, vole. Jmenuje se ten kanál snad Máma Sofie Skalkos. Ta máma dělá nějaký job? Nebo nedělá job? Podle mě dělá job, ale ne, jakože to... Kolik mají celkově views? Jako celkově ten kanál, kolik má views? Tak jakože asi nedělá job. A myslíš si, že žije fakt jenom jako ze já Sofie? Já si myslím, že mají bohatého tátu. Protože podle mě tam v jednom videu jednou jsem jako zaslech, že říkali, že jich táta asi něco dělá, jakoby tam, kde oni to žijou, v Řecku? Jako proč, já to nechápu, já nechápu tu mámu, já furt no, ne asi, ona do toho prostě jako... Pochopit tu mámu, proč ona dělá jako... Tohle. Dělá proč tohle. Hlavně, no. Proč to dělá jako za ní, víš co? Ona, její dcera... Protože já mám kanál. Pocit, že kdyby nebylo tý, nebyli, jako kdyby nebyla ta její máma, tak já mám pocit, že ta Sofie Skalkos ani Skalkos neexistuje ten kanál. Že ta máma, já mám pocit, že ta máma si jednou řekla, hej, tak budeš youtuberka a budeš z toho sypadlova. Mamka reaguje na to, co je v mé školní tašce. Na konci? Na konci co? Na konci školního roku! Co tam má? Kapesníky, na kterým jsou lepený vlasy. Ty vole. Já bych neřekl, kdyby tam měla 5 let starou svačinu. Svačinu, ne asi. Ale kámo, to se mě poštěstilo na základce, kámo, jsem prostě přes prázdniny. Ukaž ještě na choukání TikToček. No jistě je ten, vole, samozřejmě. Ty vole! To pust. Ta mama, co tu děláš? To jsem ti neřekla, že můžeš dělat. Co to děláš, kurva, tohle jsme si nedomluvili. Víc vůbec. Výraz matky mluví za vše. Já nevím, ty vole, je to hrozně, jako, takhle. To video má 5 sekund a ty viděláš jenom tohle? A má to 1,2 míče. Jako, co si budem, TikTok je plnej, jako, sexuální, je reálně plnej pedofilů, protože ta platforma je reálně pro nějak dělaná, kámo. Máš na téhle platformě prostě 12-letý holky, který prostě dělají trend jako tance, že jo? Ale prostě kroutěj se, vole. Ona byla v Praze. Aaaa! Proč se sedeš do mýho města? Hej, já chci vidět Prague room. Taky. Hi, Prague. To má minutu a půl. Kdyby z nějakého důvodu mluvili anglicky v Praze, my what the fuck? Free upgrade with a nice view, so I'm gonna do a room tour. Deluxe room.
Wow. Proč najednou nemluví česky? Oni podle mě, kámo, jsou reálně prostě přeplý. Víš co, když jsou v Řecku, mluví česky. A když jsou v Česku, mluví anglicky. And then we already have like tea here. We can try this out. Oh, and we have a nice mini bar. This bed is huge. Oni jsou snad poprvé na hotelu, ne? Máme minibar. Mně furt nejde do hlavy, že ona na každém videu mluví česky a najednou je v Praze a mluví anglicky. No hlavně víš o tom, že ona má řecký kanál, kde mluví jako... Ona těch kanálů má víc, ono nemá jenom řecký kanál, kámo. No, ona má i anglicky. Ona má i anglicky a má ještě... Ukaž, kolik má vůbec kanálů. Takže tohle to je ten anglický, to je český, tohle je řecký. Takže ona má na řeckým, víc jak na českým. To jsou ty samý videa. To jsou ty samý videa! Ona haslí jak debil! Takže počkej, řekni mi, že ona jednu větu třeba řekne třikrát. Jo. Tohle video co je na českém, to může porovnat. Stopni to. Právě, počkej. Na tom českém. Ok, začátek je jiný. No jasně, já tady mám vánoční polstáře. To je super. To je úplně ideální. Dobře, tak jo. Je si mera, ta Vánoce nejsou to schodkám. Nebylo to ale hustý, kámo. To je cool. To je hustý, to je jako, fakt jako cool. První jsem k tomu byl trošku skeptický, protože jsem se bál, že prostě jednu větu vždycky řekne jako třikrát po sobě v jiném jazyce. Ale pokud to jako dělá jinak, ale i tak by mě to jako sralo v podstatě točit dvakrát to samý. Podle mě se to dostane do bodu, kde to bude to samý, ale. No jo, moment! Počkej, moment, tady tohle je z nakupování. Ano, tohle je nakupování. A pak jo, a potom doma už jakoby je hol. Jo, vozovka. Kámo, tak to je docela vymyšlený, nebo to je jako docela že... v pohodě. To lápto pochrázme tě to scholí, jo, tě celé nepřijelo prostě tehme. Za pár tě podvíti. Jo, back to school, musíš si koupit, kámo, novou růžovou myš. To je rovnou auto, ne? Rovnou auto. No jasný, do školy potřebuješ, kámo, prostě jedině růžovou 911. Δεν θα σας δείξω τα πάντα που θα πάρω επειδή θα κάνω και... Δεν πρέπει το μου λένε, ρωτήσουμε προς τις ώρες που θα κάνω. Προς τα τύπκα να εννοώ βράτηλα κάμω το ρόκου 2017. To se nepočítá, to se nepočítá, to viděl, bylo to o nohu. Fuj na tebe. Slej! Tak já se zabiju, kámo. Tohle to byl asi... Kámo, tohle slay je pro mě něco jako když někdo udělá dab prostě. Asi takový... Dab on the haters, kámo. Slay! Slay! Ne! Tohle bysme měli dělat. Tohle je nový TikTok taneček. Jako první, já mám takový sticky notes. Štikno. A koupila si klávesnici. Ale dobrou, kámo! Dobrou, no. Jakože líbí se mi. Jo, přesně. Když se nutíme ve třídě jako. A chceme dát papírky kamarádkami, tak tady... Jak jako z papírky s kamarádkami? Jako jak papírky? Jako filtr! Jako filtry! Jakože brka pálí jakože, Sofie! Jakože piješ brka a ulíš piva! Přesně! Počkej, jak ta Sofie teď sedí u toho kompu a kouká na tuhle reakci a říká co? Co se děje? A ta mama, Sofie! Jsou to filtry, nebo ne? Jo. Tohle to budeš, kámo, dělat na TikToku. Jakože... Tohle to se dělá hlavně na TikToku. To se, no, jasný. Kámo, mně se líbí, jak všichni rodiče jsou jakože nemůžeš se koukat na YouTube a vole, prostě nekoukej se na sprostý YouTubery, no. Ale kámo, reálně ti rodiče si neumí ohlídat ty svoje děcka nic, na internetu. Kámo, neví jak jakože... Tady to má skoro mít. Wow. Stopit! Wow, už mám chuť celou dobu být takhle a koukat se na to jen tak koutkem oka. Říkejte si co chcete, ale ta holka prostě roste do krásy dobře, ale je jí 15. A dělá videa, vole, kde prostě, když je Čech, smeš, kámo. 7. října jí bude 15. No to jest, jo, aha, no tak jí teprve bude. Tak jí bude 15. Bude. Takže jí je 14. A prostě, když je Čech, abych, kámo, když je Čech, smeš. Věděla jsem tě v Praze v úterý, šla jsi ze Starbucksu, kámo, to je creepy. S mamkou. Tak jako, když je to Sofie samotná, seru na to, ale když tam je mamka, kámo. Mamka smeš, mamka, nějakou. Když je to Sofiina mamka. Jako ty uděláš 3 videa, back to school, a fakt jakože jí to šlape. Že to udělala chytře, jako udělala to dobře, ty vole. Jako ta její máma, jako abychom se nekřivdili, ta její máma asi ví, co dělá.
Jo, jako... Ta její máma jako šekoru, kolik už tam má těch kanálů? 5 na toho kanálu, že to bylo nějaké Sofia Short. Ale i tak, kámo, prostě jako, že na jednom videu udělá 130 tisíc zhlédnutí. Ty vole, kdyby dělal ten anglický, tak potom by nejvíc popl ten anglický. Asi jo, to je asi tak. Pravda, no. No, dobrý, já bych tohle to asi ukončil. Ne, už radši vole. Taky, už to dej, už bych to nechal být. Prostě... Naši historii, radši všechno. No, ty vole. Sofie je prostě na TikToku víc, že se chová... Přirozeněji. No, jako... Jo, pro ní je to, takhle ona normálně je prostě, jo. Takhle ona prostě normálně jako koexistuje, vole, jo. Ale jako... je to takový, kámo, nevím, v 15 letech, a to není jenom na Sofii, nebo ve 14 letech, to je prostě celkově, dávejte si fakt bacha na to, jo, ty vole, to pravda. Vyplazli jazyci, no. Dvakrát. Čus! Mějte se, čau. Čau. Jsme blízko. Můj bože. Je to tady. Já to objevil. Je to tady. Bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.